Přátelé, já vám přeju dobré ráno. Přesně řečeno dobré 5:30 ráno z letiště v Chengdu. Jsem takový jako těžce neprobuzený. Ale nemůžu jinak, protože mě čeká 2,5hodinový let prvním ranním letadlem na pobřeží do Xiamenu v provincii Fujian. Přátelé, teďka je 6 ráno, my jsme abordovali. A tady neskutečný mrdník, jo, protože každý vole Číňan. Zase 6 ráno, telefon, prostě vyhulí na plnou muziku. Ty vole. Takže já si vemu sluchátka a zkusím to prospat. Takže, jestli to dobře dopadne, tak na viděnou v Xiamenu, no. Prstem svým se dotknout hvězd, jak bych ti to řekl, už máš na to věk. No vida, tak ani to nebolelo a jsem v Xiamenu. Já jsem to ještě tak jako předevčírem nevěděl, jestli to zase vůbec dostanu. Protože jak je teďka léto a Xiamen je v zóně, jako, která je postižená nebo kterou postihujou tajfuny. Tak zrovna jeden tajfun se sem jako řítil. Ale nakonec na poslední chvíli uhnul u Tajvanu na sever. Takže teďka možná zasáhne Šanghaj. Ale tady je nádherně. Takže jako hrozilo, že tady prostě bude orkán a průtrže mračen tropický bouřky. No a nakonec je tady takhle hezky. Akorát je teda fakt, že foukal celkem vítr. No, jako to, asi 40-50 kiláků za hodinu. Že to přistání bylo takový jako hodně zábavný. Co to vlastně obnáší jít a vědět kam, jít svou cestou sám. Zkuš, co se podniknou dá na vlastní pěst. Zkuš to, a co včera nešlo, půjde dnes. Přátelé, já jsem naprosto nadšený, protože jak jako ten tajfun vlastně tady tu oblast minul, jo, tak teďka je naprosto modrá obloha, sice jasně praží sluníčko neskutečně, jo, ale počasí je úžasný. A to je podle mě nejlepší chvíle na to, aby jsme se v Xiamenu jeli podívat na ostrov, který se jmenuje Gulanyu, což je jedno vůbec jako, říká se, z nejhezčích míst v Číně, jo, což jako... To říká o spoustě míst, ale Gulanyu je opravdu pěkný. Takže já už jsem teďka na terminálu. Tohle je prosím pěkně přístaviště, odkud jezdí vlastně trajekty a přívozy. No a teďka musím najít tu svoji loď na Gulanyu. Třeba teďka jsem měl docela štěstí v neštěstí. Tenhle mrdník tady kolem mě, všechny ty turistické výpravy a tak, to jsou všechno lidi, kteří jedou úplně na to samé místo, co já. Což jako na jednu stranu říká, že to bude asi hezký. Na druhou stranu nebude to reportáž z hezkýho místa, ale spíš z místa, kde je šílený kvantum turistů. No. Naštěstí se mě povedlo splašit lístek, dohodnout to. Takže teďka mě čeká bezpečnostní prohlídka, doufejme. Za hodinu se nalodím, no. Snad. Na ten malinkatej ostrůvek, on má opravdu jenom jako pár kilometrů čtverečních. Zavítá ročně kolem 11 milionů turistů z 99,9% Číňanů. No, což znamená, že na jeden den to vyjde tak na nějakých, já nevím, 30 tisíc návštěvníků. A každá ta loď, na kterou teďka tady stojí ty fronty, tak jich pojme těch lidí 1000. No, takže oni musí každý den otočit minimálně 30 lodí. Aby tam ty počty dostali. Jo, ale samozřejmě... Prostě bude to trošičku jiný typ turistiky, než na který jste z těch mých trip reportů zvyklí. Tohle to bude jako extrémní masovka.
vždycky říkám, že ta turistika v Číně má prostě jistá kulturná specifika. No jasně, oni všichni chtějí nahoru totiž. Aha. Jenže nahoře to není moc jako to, no, tam není moc co stát. Lepší je být tady dole. Jo, ale o tomhle tomu prostě je šiamen, jo, jako je potřeba ty davy zažít. Ono je to krásné město tady, jo. Vlastně tohle k Číně patří taky. Zkus, jak je nádherný žít na vlastní pěst. Snad nechceš za ruku dát se věčně vést. Zalí se někam, kde není takovej hit. Je to dobře jako profikuje. Ale ta horní paluba, tam to musí být drsný, tam jako tam se lidi pečou teďka. Tak už se blížíme k molu a já si myslím, že začínáte chápat, proč říkám, že to je jako opravdu hezký tady a proč sem jezdí tolik lidí. To je prostě pohádkovej, ne, ale to je takovej ten... Jo, takhle si člověk prostě představuje, jak to tady muselo vypadat v nějakém tom 19. století a tak. No, prostě tady všude bydleli takový ty lidi z toho britského impéria a tak. Tohle je prostě jako ještě památka na jakou tu klasickou jako starobylou Čínu. Takže vítejte na ostrově Gulangi. Já musím mluvit hodně nahlas, abych ty haranty přeřval. Hele, já vím, že to je šílený, ale prostě v tom šámenu je to potřeba, jo. Jak říkám, jako šámen je jedno z mých vůbec jako nejoblíbenějších míst v Číně. Blbý je akorát jedině to počasí, no, že prostě se tu upečeme všichni. Jo, ale hele. Hele, ty panorámata, jako. Tohle je prostě paráda. Přátelé, já teď udělám něco, co dělám tak jako jednou za nevím, 5 let. Vždycky se hrozně stydím. Ale dneska fakt nemůžu jinak, protože to sluníčko ale by mě opravdu sežehlo a skončil bych blbě. Půjdu to na Číňana dneska. A jsem ve stínu. Jo. Jak se těm Číňanům vždycky smějeme, jo? Že proč nosej v létě deštníky. Jako dneska jeden z mála dnů, kdy opravdu je to potřeba. Tak já se teďka zkusím přesunout do nějaký takový jako trošku hezčí části ostrova. A v tuhle chvíli možná bych měl říct, co vlastně ten název znamená, že jo, Gulangi. Tady z druhé strany jsou totiž takový útesy. A do těch útesů vždycky, když se jako opírá vlnobytí a tak, tak ty rány z něj jako kdyby tam někdo hrál na buben. Jo, takže jako Gulan znamená jako prostě bubnující vlny, nebo něco takového, no, prostě vlny, co znějí jak buben. Jo, takže od toho se vlastně celý tady ten ostrov jmenuje. Já už vím, co udělám, já budu čítovat. Já se projdu tímhle tunelem na druhou část ostrova. A tam teď uvidím, no, buď to vezmu horem po povrchu, nebo se na to vykašlu a vezmu to zase tady ve chládku, ale pak zase nic neuvidíte. Ono je zajímavý, že tenhle ten ostrov je pořád ještě jako obytnej. Jo? Tady pořád ještě žije jako nějakých, já nevím, 20 tisíc místních obyvatel. A byly tady docela i problémy, že jo? Protože jako místní říkali, hele, my se potřebujeme dostat přívozem do města. A jako co máme dělat, když prostě se mizí samý turisti a tak, my jako se nemáme jak z toho ostrova dostat a tohleto, tak oni jim udělali normálně speciální přívoz tady. Když tam člověk přijde a buď ukáže jako prostě průkaz, že je odsaď, anebo prostě promluví tím místním dialektem, no a pustěj ho a turisti se musí tlačit v tom ferry terminálu, který je o kousek dál. Tyjo, teďka z toho vychlazeného tunelu já budu muset znova na to sluníčko
vole. To je ostrý tohle. Kurní šopa, rychle do stínu. Hele, jako léto ve Fujianu ano, ale ne, když je před nebo po tajfunu. Protože pak je tady takovýhle neskutečný pařák a to fakt nejde. Jinak tady je krásně vidět mix těch všech možných kultur a architektur a tak. Protože on tenhle ten ostrov má nesmírně zajímavou a jako barvitou historii. Protože v podstatě už od nějakého, já nevím, 13. století. Jo, prostě tohleto místo, vědělo se o tom, prostě vědělo, že je krásný. Navíc ono je i na takový jako strategický pozici. Že vlastně jako ten ostrov střeží ten vstup sem do té zátoky. Takže v podstatě jako kdokoliv v téhleté oblasti jako měl největší slovo, tak se sem vždycky přestěhoval a něco tady postavil. Jo, což znamená, že prostě tu byli ty různý slavní piráti, pak zbojníci a tak, pak jako národní hrdinové. No. Největší asi vliv na současnou podobu Gulangi mělo po opiových válkách, že jo, západní mocnosti, který tady z toho udělali takovou jako společně spravovanou enklávu. A jo, bo tady byly v podstatě všechny ty různý konzuláty těch zemí a obchodní zastoupení, nemocnice tady byly, kostely tu taky postavili. A tak jo, že jo, pak přišlo takový malý intermezo v podobě japonské okupace. Japonci zase si to tady nesmírně zamilovali a pak už to bylo tady v podstatě čínský. Jo. Jenže je to jedno z mála míst, který zůstalo takhle jako hezky zachovaný. A v podstatě ne, kdekoliv jsou tady takový jako uličky a místa a tak. Já jsem teďka zase v takový tý, dejme tomu, obytný zóně, jo, kde to není moc hezký, ale postupně se přesuneme k těm jako zajímavějším budovám, těm konzulátům a tak. Já se přiznám, mně se tady moc nechce chodit po těch plážích a paměti hodnostech a tak. Protože tam to bude opravdu jako narvaný lidma. Tak já si vždycky tady najdu takovýhle jako úzký uličky, kde jako fakt nikdo není, nebo prostě projde nějaký prostě místní děda. Jak říkám, Gulangi je prostě hezký, no, jako... O tom žádná, no. A jak se tady, že jo, mísil vliv kultura náboženství, tak tady jsou i různý hřbitovy, tak tohle je prosím pěkně křesťanský hřbitov. Tady ten barák patřil tuším adventistům nebo někomu takovýmu. Hele, já mám teďka dvě možnosti. Buď budu šplhat dál do kopce. Kolem něčemu, což se mu se říká jako... Ježišmarja, sluneční skála, nebo jak se to překládá, tak nějak divně. Ale jako přiznám se, v tomhletom počasí jako na kopec se nevidím. Takže já to dám tak jako hezky tady z kopce, prostě mezi hřbitovama. Tady by měl být ještě jeden tunel, který pak vede do takový té víc historické části. Tak jestli ho najdu, tak uvidíte zajímavé věci. To, já tady začínám mít docela strach, že někomu vlezu do obejváku. Uličky jsou tady správně úzký, ne? Hele. Jsem jako to. Zase. Na dobrém místě. Já jsem tu zahlíd, protože že jo, tady všude se servíruje mořský potvory, já to nenávidím. Já jsem tu zahlíd klimatizovanou restauraci s těma, se špagetama dokonce. Já si jdu dát špagety. Hele přátelé, tady jsem objevil takovýhle dobrý to hipsterský jako barohospodu. A jako voní to dobře, jako je to pití, co měl nějaký to čerstvý melounový juice, jako fakt dobrý. A sem ta hipstřina zapadá, jo, že to není jak pěst na oko. Tak mám dvě extrémně dobrý zprávy. První je, že jsem najedený a spokojený. A druhá je, že jsem objevil další tunel, takže neumřu horkem. Jo. Dobrý tady. No a tohle už je taková ta správně koloniální část s honosnýma barákama, nádhernýma tropickýma zahradama. Akorát teda, že tohle je první místo na světě, kde je víc čínských turistů než v Českém Krumlově. To je ostrý tohle. V podstatě jako neustále tady jdu v davu. Jo? Takže
z mý perspektivy je ta prohlídka vypadá takhle. Takže popravdě řečeno fakt jako není o co stát. Jinak tady na ostrově, v podstatě, že jo, každá budova má nějaký význam. Ale místy se tady najdou docela i jako bizarní takový jako stavby. Nebo prostě klasický baráky, ale prostě jako, jo, člověk by to tady jako do toho nikdy neřekl. Protože s nějakou shodou náhod z tohohle ostrova pochází strašná fůra slavných čínských pianistů. Takže tady mají dokonce i jako muzeum klavíru a pián a tak. Ale tam nemá smysl teďka chodit tam, jako to by, jo, to půl hodina ústupu, pak tlačenice a pak jako nějak by to člověka vyplivlo venku. Přátelé, to já už to vedro jako přestávám dávat pomalu. Je to fakt jako extrémně blbý. Na tohle jsou stavěný celé Číňani z jihu, a ne? To je Češi. Ježkovi zraky. Hele. Já to nějak pak shrnu telegraficky. Ale už jsem se tady pek dost dlouho. Já jedu zpátky na pevninu. Do klimatizovaného hotelu. Dám si studenou sprchu. Je. Studený, nevím, co tady mají. Jestli to bude vůbec nějaký pivo tady. Zapnu si klimu. Tohle fakt ne, já mám dost. Každopádně sledujte ty panorámata, není to krása. A o tomhle prostě je šámen, jo. Nádherný tropický zahrady. Mix tradičního a moderního, všude prostě voda. Lodičky. Tam na druhé straně toho kopce jsou pláže. Je. Yeah. Fakt super. Jinak tady kousek od Xiamenu, opravdu kousíček, je ještě jeden ostrov. Ne takhle hezký, je to spíš jako takový jako vesnický ostrov. Ten se jmenuje Kinmen, neboli Jinmendao. A ten už patří vlastně pod Tajvan. Jo, takže tady odsaď prostě z Xiamenu, kdyby člověk chtěl jako dostat se do nějaký tajvanský jurisdikce, tak to opravdu trvá prostě ani ne, já nevím, no, chvilku přívozem. Samozřejmě v době, já nevím, krátce po občanské válce, nebo ve chvíli, kdy byly nějaký, jo, vypjatý vztahy v historii, tak tady se občas děli z jedného toho ostrova prostě na pevninu a tak, jo, dělostřelecký přepady a tak. Byl docela zajímavý. Teďka už, že jo, ty vztahy jsou docela dobrý. Tak jediný, co tam je, že z obou dvou stran jsou takový jako obří propagandistický transparenty. Jo, tuším, že z té čínský je tam jako Iguo Liang Zhitong Yi Zhongguo, neboli politika jedné země a dvou systémů. Jako je základem pro sjednocenou Čínu. Jo, a zase na té tajvanský, já to vůbec nevím, jak se to řekne, ale v podstatě tam se odkazuje na jako principy 3 ústavního pořádku, který definoval, že jo, Sun Yat-sen. To hele, na to prostě krásný. Trošku to připomíná Hongkong, trošku hodně. No a kdybyste byli nějaký anglický lord, tak byste před 150 lety prostě bydleli tady. Fakt pěkný, hodně pěkný. No, tady už je přívoz. Hurá, Sanqiu Tian Fer Terminal. Haha. Tak, budu si vystát frontu a hurá. Hurá zpátky. Sto na vlastní pěst. Už ti není 5 nebo 6. Velkej vzdáš se dost. Jsi dlouho rost, měl bys se na to už mít. Na tvým místě ztrácel bych klid, dej tam jiný klad. Skončíš odkus dál, zkus to se podniknout dá na vlastní pěst.
A teď jsme přijeli, teď zase začne melat. A kdo bude z lodi poslední na pevnině, ten nedostane lízátko. A teď se odevře. Tak motokros, když se jede, víš, když spadnou ty bariéry. A teďka se to začne tlačit ven všechno. Ach jo. Čína, ne? To je. Tak mám pozitivní zprávu. Povedlo se mě v tomhle mrhníku najít hotel. Což jde. Teďka si musím ještě koupit něco studeného k pití, jinak to cípnu úplně. To jo, ale co kde? Já nevím. Jinak tohle je hezká a zároveň ošklivá část Xiamenu. Hezký na tom je, že tady jsou prostě tady ty úzké uličky s těma nízkýma barákama. Ošklivý je, že to je prostě užvaný hrozně, no. No prostě, když v Xiamenu chtěli postavit Shibuyu, tak to vypadá takhle, no. Tak je to dobrý, už přežiju, objevil jsem zmrzlinárnu. Ještě mě přemluvili, abych si dal 3 kopečky, ne 2 kopečky běžný. Jo, už to půjde. Hurá, civilizace. Co se podniknou dá na vlastní pěst. Zkus to, a co včera nešlo, půjde dnes. Zkus, jak je nádherný žít na vlastní pěst. Snad nechceš za ruku dát se věčně vést. Zkus zase podniknout dá na vlastní pěst. Zkus to, a co včera nešlo, půjde dnes. Přátelé, dnešní reportáž bude taková speciální, protože já jsem si vzal tady někoho na pomoc. Jo, teďka sedíme v Xiamenu na nějakém takovém jako bufetu, street foodu lehce. A mě spoustakrát lidi píšou, že jo, říkají, hele, vem nás někde v Číně a tak, nebo nebudeš dělat průvodce. Já říkám, já určitě ne, protože že jo, já jezdím na ty divný místa, prostě já jezdím na místa a točím o tam teď videa pro to, abyste tam nemuseli jezdit vy, protože většina těch míst je jako dost šílený. Jo. Ale mám tady člověka, který je opravdu specialista na to, že lidi bere na ty krásné místa, nádherný, odkud mají ty ikonické fotky prostě čínský a dokáže je dostat, protože má spoustu kontaktů. I tam, jo, kde prostě ani nevědí, že něco tak hezkého může existovat. Já taky nevím, že něco tak hezkého může existovat. Vždycky, když vidím jeho fotky, tak mu hrozně závidím. Ahoj, já jsem Pavel Dvořák z velkého města Budmerice, teď z malého města Šanghaj a všetkých vás raz poznávám. Tak to je Pavel Dvořák, je od někač z nějaký slovenský, tohle jsem ho ani neposlal, co to je. Ale budeš překladat slovenčinu, ne, čo si kouká. Myslí si, že to zvládnete i bez mého rychlou překladu? Přátelé, já vám přeju dobrý ráno. Teď jsme v Xiamenu na nádraží. Bylo to nesmírně zajímavý. Jako dobře brutální anarchistická fronta na lísky a tak. Každopádně máme lísky na vlak a jedeme do městečka Nanjing, ze kterého doufejme, vezmeme nějakou místní dopravu na místo, který se jmenuje Secai Yitang, neboli 4 jídla, 1 polívka, kde žijou jedny z místních minorit. A oni mají strašně zajímavý baráky. Jo, ale o tom si řekneme až později. Jinak kontrolní otázka, jak si zatím vedeme? Zatím si vedeme dobře, celkom. Tak jo, tak prej dobrý, no, tak uvidíme. Mimochodem ten rychlovlak, kterým jedeme, že jo, tamhle to si každý může přečíst, že jo, to je strašná sranda. No prostě jede z Xiamenu do Xiamenu. To je taková jako okružní linka. Takže my vlastně na příští stanici toho okruhu hned vystoupíme.
Takže přátelé, vítejte v Nanjingu. Je tady naprosto neskutečný vedro. Já to nedávám. Jak seš na tom ty s vedrem? Tak dá se. Dá se. Hele, my musíme, tyjo, tamhle. Jdeme blbě. Takže jdeme do východu. Jinak to, co tady vidíte, že jo, to znáte z toho videa ze Šišmang Bany. Tohle jsou banánovníky. Těm to vedro nevadí, mě to vedro vadí teda, no. A tady ano, přesně, kulatá stanice. A těmhle barákům se říká Tulou a právě za nima tady jedeme, že jo. Jinými slovy, teďka musíme sehnat auto, který nás vezme do těch vesnic, kde stojí originály, ne takovýhle betonový napodobeniny. Podíváme se na to zblízka, protože to jsou jako nesmírně fascinující stavby. Tak jo, takže po 2 hodinách, které jsme strávili v autě na takových jako různých horských silničkách, jsme se konečně dostali do toho areálu, kde opravdu jsou postaveny ty Tulovy, jo? Třeba hele, tady zrovna nějaký jsou. My vám zřekneme potom až za chvíli, jako kde to jsme, nějakou historii místa, proč je to tady tak super. Každopádně nejdřív si tady dáme takovým místním bufetu jídlo. To už mám docela hlad, už jako... Ono je nějaký poledne, takže už je tak čas na to něco sníst. Teďka právě Pavel tam s paní domácí řeší, co si dáme, že tam jsou nějaký jako čerstvý maso, čerstvý ryby tady odsaď z řeky. Uvidíme. Tak podle všeho, co jíme teďka, to je bambus s vepřovým masem. Tohle jsou květy z nějakých tikví, nebo nevím, jak se to řekne. A tohle to jsou kukuřice. Taky mladé kukuřice, co jsou u nás zavárané, tak to jsou čerstvé. Aha. A to je jako místní zdejší lokální kuchyně. No, bambusy tu jsou všade naokolo, takže ty se tu sbírají úplně čerstvé. To může být aj dnešní bambus. Rovnako jako aj ty květy, které se to robí. A ty kukuričky... To je prostě kukuřice, no. Je kukuřice, no, len taká mladá. Ne? Dobrý, tak jo. Tak. Teďka prosím pěkně spořádaně, jak nějaký turisti vyrážíme na prohlídku téhletý oblasti. Dneska je tady docela dost lidí, ale je to tu fakt pěkný, takže není divu. Jakže se to tady jmenuje? Tahle budova, kterou jdeme, se volá, že Huanyin Lou. Je to vlastně jedna z těch hlavních chulou v této zóny. Takže to je takové jako Václavák tady v horách ve Fujianu, dá se říct. V podstatě jo, tahle vestice je takový Václavák. A tohle je takový Karlův most nedaleko hned. No, potěž pánbu. Jo, dejme tomu, že tohle je Karlův most. Tak jo. No, jinak já si myslím, že z těchto těch záběrů už je docela patrný, co toto Tulou je, že jo. Prostě představte si takový ten klasický pavlačovej dům od někaď ze Žižkova. Jo, předválečního, meziválečního. Jo, postavte to do stran, udělejte to tak jako napůl ze zdiva, napůl ze dřeva. No, a máte Tulou. Až na to, že vždycky ve dvoře, že jo, na tom Žižkově je buď hospoda nebo parkoviště a tady jsou nějaký chrámy buddhistický. My jsme to teďka vyřešili, že jsme dali to místním lidem nějaký peníze od cesty. A nechali nás jít sem nahoru. Tady je dobrý, že tady je naprostý minimum lidí. Tak teraz jsme v tom Tulou, vlastně na 4. poschodí. 4. poschodí bývá většinou dost extrémné Tulou, většinou mají jen 3 poschodia. S tím, že úplně na prízemí, tam bývá kuchyň, tam se teda varí, peče, připravuje se na ohni.
a ty plameny vyschnou tu druhou poschodě, na druhém poschodě bývá sklad, proto tam bývá největší sucho a na třetím poschodí se bývá to jediné poschodě, které má okna z bezpečnostních důvodů. Takže jako, jo, v podstatě ono tě mají docela dobře vymyšlený a už jim to asi párkrát schořelo, co? Asi jo, no. Častokrát to schoří a tak hlavně hovoria, že tchulou pašuj, hovoria městy, to znamená, že tchulou se boja vody, tím, že bývají z nepáleného materiálu, tak většinou dáždě, když jich podmíjí, tak velmi lehko padají ty tchulou. No a my teďka vlastně jdeme zvenčí kolem toho tchulou. Tohle jsou nějaký koupelny, kuchyně, záchody, co? No, to budu, lebo vnitř nesmí být žádné záchody, tam není voda ani nic, všechno je vonku. Aha. Jinak tohle to přesně, to jsou ty nepálené cihly. Jak říkal Pavel, proto jako tulou se bojí vody. Hele, na tohle se vždycky těším. Víš, jak se to řekne česky tohleto? Tyhle cihly nepálený. Česky se to řekne vepřovice. Vepřovice? Ne vepřovice, vepřovice. Vepřovice. A tady už je jako ten správnej venko, vidíjek. Dzedzina. Dzedzina. Tyba. Ale ono je dobrý, že sice je to turistická atrakce, ale ty lidi tady pořád jako žijou, mají tady prostě své hospodářství, hele, tamhle slepice, všechno. Je to trošičku, já nevím, jako kdyby prostě člověk přijel do nějaký vesnice to v jihočeském kraji, teďka se tam podíval na tu architekturu a mezi tím prostě by jako Pepa s traktorem připravoval to hlubokou orbu. No a tady je vlastně celá taková jako místní vesnice, historická, na tyhle ty malý říčce. Jako i když je to turistický, tak jako je to kouzelný pořád. Bez těch lidí by to byla taková krásná jako bukolická vesnička. S těma lidma je to trošičku jako Václavák. No. Hele, ale jako mě na tom nejvíc fascinuje, že prostě v té Číně je to takhle. Člověk může jet prostě někam prostě do hor x hodin a stejně je tam místo, kde je prostě 10 000 lidí. Co 10, možná víc, 20 tady. Jo. To je, o tom je Čína prostě, buď tam nejsou žádní lidi, anebo je tam hromada, nic mezi tím. Jedna věc mě tady docela baví, protože mám ve všech tady těch barácích a takhle. Že jo, to jednak tam žijou ty obyvatelé, mají tam obchůdky a zároveň se tam dá bydlet. Jo, že v podstatě jako pronajímají pokoje. A potom, když všechny tady ty turistické autobusy a tak odjedou, tak jako večer ta atmosféra tady je výrazně lepší. No hele, a o tomhle to přesně je, jo, člověk prostě udělá pár kroků a najednou je tu v podstatě sám. Teda sám, no. Asi takhle sám. A je to pěkný, prostě je vidět, že tady ty jako vesnice a tak jsou prostě funkční celky a furt jako, jo, prostě ty lidi tam žijou. No a tohle je takovej jako obecní nefotogenický tulou. Asi je vidět, jo, že ho přestavili na hotel v podstatě, takže tam vevnitř jsou stánky a hotely a nějaký jídlo. Ale jako ve Fujianu je moc krásně, no jediný, co vám dám asi za doporučení, prostě nejezděte sem v létě, no, nebo v tom největším parném létě, protože to fakt jako, je to blbý, no. Počítám, že zítra budu co rudej jak pašík. Tak, ukážu vám teraz jeden aspekt čínské kultury, který musíte spoznat. Hovorí se tomu takzvané pekingské bikiny. To jsou přesně oni. Akorát na to, aby byli úplně ideální, musíte mít tak třikrát větší brucho. Potom jsou ještě lepší. Jinak přátelé, prosím vás, nedělejte to v Číně, jo? Třeba jako v Pekingu to teďka zakázali. Pavel říkal, že jako kdo si vrhne v Pekingu triko, tak 40 yuanů pokuty. Dnes jsme vám to ukázali tady ve Fujianu, kde to ještě zakázaný není. Jinak teďka jsme v další tulo. A jak můžete vidět, tahle není kulatá. Jo? Tohle je čtvercový půdorys.
Takže oni existují dva základní druhy. Ta kulatá je mnohem zajímavější, no. Ten čtverec, to je takový, to je opravdu prostě jak Pavlačovej dům na Žižkově. Akorát, že tady je prostě nějaký svatostánek s budhou, no. Normálně. A samozřejmě plus kuchyně. Normálně by tam byla hospoda na Žižkově nebo něco takového. No, ale zase jako je to hezký docela. A je dobrý, že tady už je málo lidí, jo? Že už se postupně dostáváme do té části, která není tak turisticky exponovaná. Tady nám prostě pan řidič zastavil jako podél ulice, no, aby jsme se mohli podívat, jak to tu vypadá. Hele, tadle má o jedno patro víc. No, tady už se prostě zemědělčí zahradničí. Nejlepší jsou ty zavlažovací kanály, jsou tady absolutně všude. Prostě postavený takovýhle potůčky a pak, že se to napájí z těch řek, co tady tečou z těch hor. No vlastně veškerý ty jídla, tak co tady jíme, tak ty jsou jako lokální a nesmírně čerství. To je docela dobrý. No. Je vidět, že jim to docela praská, no, tenhle ten Tulo. A o tomhle to přesně je, jo. Prostě, když má člověk tady místní kontakty a tak, což Pavel naštěstí má, jo, tak najednou jsme prostě ve vedlejší vesnici. Tohle je největší Tulou na světě. Jo, a není tu nikdo. Jenom pár domů. Hele, jako, já se přiznám, já mám tady fakt jako divný pocit, prostě tu bychom něko lezli k nějakým lidem do obejváku. Jo, ale všichni jsou v klidu, všichni říkají, jo, v pohodě, prostě tady se může chodit. Ten prostředek se jim trošku rozpadá tady. Tady zvenčí je přesně vidět. Zase, jo, v podstatě nepálený cihly. A tím pádem ta stavba není moc pevná, takže oni s těma oknama musí opravdu šetřit. Takže to dávají jenom malinkatý okna do těch jako obytných pater. Jo, ty ostatní patra, že jo, víceméně nemají nic, nebo jenom nějaký jako větrací průduchy tady. Tohle to je dobrý, tohle je prostě jako i jako... Nevím, co mi napadá, Hřensko. Tady se to dá vlastně projít celý tady ten areál, tý tradiční vesnice. Mě tady fascinuje, jak se tu mísí taková ta jako pohádková romantika. S tím, že tady jako lidi prakticky žijou. Jo. Borci sušejí prádlo. Nechtěl bych tu bejt, když je tu tajfun a povodeň. Jo. Ale... Nevypadá to zle? Jo, tady je takový... Dobře vesnický. Co tu pěstujou? Nějaký patizóny, nebo co to je? Hele, tohle je dobrý, co to je tohleto? Tohle je chrám boha města, alebo teda chrám lokálního boha Tidzu Miao. To znamená někoho, kdo má na starosti tuto oblast a tuto stráží. Takže jestli to dobře chápu, kdyby to bylo v Čechách, tak jako lokální bůh v Čechách Jarda Jágr. Přesně tak. 68 tady chrám. Když ten je bůh dneska v malom Tibetě takzvaném.
No a zase, jo, prostě tady člověk projde okrajovýma uličkama a další Toulon. Tam nějaký strejda vyřezává dřevo. Jo, venkov ve Fujianu. Kdyby nebylo takový vedro, tak je to tady super. Halo. Pa, pohaj se. Wow. Tohle je paráda. A, čítá. A, sí. Ty satelity tady, to je úžasný. Hele, ale o tom to je prostě zase jako jo, jsme tu sami, tady nikdo jiný není. To je, jo, tady jenom naši spolucestující, mimochodem jako to není Pavlovo tohle, ani ta paní jako k nám nepatří, ale jo, když jsme sehnali řidiče, tak jako to, on říká, já už mám dva lidi v autě, no. Ona byla tak, v ceně, za auto. Tak to, tak paní je taky turistka, ale ona je tady odněkať z té oblasti, co je tady. Tak jsme taková jako nesourodá čtveřice, jo, ale, jo. No a tahle je ze všech těch Toulonů nejstarší. Zase uprostřed takovýhle jako malební vesničky, tamhle z husy, kachny. Hej, nahoře jsou čajový políčka, jsou keře jako od toho horského čaje. Fakt pěkný to tu je. Tady zase už jsme v trošičku víc turistické oblasti. Ale tohle je ostrý jako. Krásně zrekonstruovaný. Zastavili jsme se tady u příbuzných, to asi pana řidiče na čaj. Jo, a tady jsou všichni příbuzní, všichni. Přesně. Tady se přesně jako. Což je ale dobrý, protože jako frajer, hele, on nás protahuje všude teďka, že jo, a jako všichni ho znají. Říká, že to jsou jejich jako vlastní čajový lísky, který pěstují tady v té farmě, no, nebo prostě tady na těch políčkách nahoře nad tě. Tak pochutnáme. Pochutnáme. Voní hezky. Jinak, aby jsme si rozuměli, tak jako nám je samozřejmě jasný, že, jo, že tohle to nedělají z čistý dobroty, že v podstatě, že jo, tady si budeme pak muset něco koupit a tak. Ale oni ty čaje tady jsou tak dobrý, že jo, jako bude ti to vadit, když tam něco koupíš? Ne, no, si ne. A mě taky ne, takže my budeme jako docela rádi. Jo. Hlavně je potřeba dát bacha, jako pořešit si to trošičku, jo, aby prostě člověka moc nenatáhli cenama, ale prostě jako natáhnou nás tady asi taky, ale bude to tak jako decentní. No. Že to bude tak jak přesně na pohodu, jo, že jako že to nebude na blbýho cizince, ale jako oni vidí, že jo, nevíme po čínský, že víme, co je to čaj, že asi si ho nevymyslel úplně cenu. Přesně tak. To tady je fakt krásně, hele, na to jako terasovitý políčka. Silnice tu stavějí rychlejc než v Čechách. Paráda. No a tohle to je takový jako malinkatej Toulon. Jo, opravdu prostě totálně místní, tady místní sekají nějaký kořeny. No.
To je fakt paráda prostě, bejt něčím obejváku takhle. No. Tamhle je nějaký větší a prostě, že jo, tady v těch políčkách a tak se dá procházet, ze zhora se pak podívat na tu oblast. No. A kdybyste někdo nevěděl, kde budeme dneska spát, tak prosím pěkně, budeme spát přímo tady. Tohle to je můj pokoj. Pavel, myslím, je tamhle v těch dveřích. Jo. Já vždycky říkám, hele, v Číně líná huba holí neštěstí. A když si to člověk umí říct a dohodnout, tak může bejt na takovémhle místě. Jo, uprostřed prostě pohádkových hor. Jo. Lepší než v Interkontinentálu, co? Jinak teda vevnitř to jako moc tradiční není, jo? Je tu elektrika, je tu wifi. No, televizu tu mám dokonce. Ale hele, ten pohled z okna, jo? Ty okýnka jsou malinkatý, protože to jinak nejde. Jako ty bláho, tohle je prostě pohádka, jo? To je geniální, opravdu jako geniální. Hele, stejně je to legrace, jak prostě mezi ty místní vesničany ten Slovák zapadá. Jo. Oni to prostě umějí, oni to mají v krvi, jo. Tohle to my Češi nedovedeme prostě. Jo. Kdyby neměl ten foťák, tak by člověk řekl prostě, hele, tohle je tady nějaký místní pěstitel čaje. No hele, tady se leze na půdu. Schválně to to. Jo, aha, tam se ještě bydlí na půdě. Tam bych někomu vlez do ložnice. To ne. Jo. Tady se asi moc nepije, protože to v tomhle, po tomhle jako chodit nalitej, to je poukázka do nemocnice. Hele, já myslím, že to moje okno je některý tamhle stě... Ne, jo, to je tamhle to vlastně s těma otevřenýma okenicema. Aha. Už to chápu. No. A jako... To je v prdeli prostě tohle. Jo. Hele, jak říkám, prostě v Číně jako všechno jde, když se chce. Když člověk zná prostě ty dobrý lidi, no. Že bydlím v nějakým moderním hotelu nebo nějakým fejkovým tulou, jako to ne. Lepší je tady s místníma prostě, na pohodu. Jo. Oni jsou samozřejmě vyplesklí z toho. Ježiš, cizinci, já uměj čínsky, jak to? Říkáme tak jasně, jak jinak bychom tu nebyli asi, že jo? Jo. Jsi krásná vesnice. Ekologická tamhle větrný elektrárny. A v podstatě turisti všichni jsou pryč, no. To je mazec tohleto. Hele, já vždycky říkám, když jsme na jakovýhle místech, že jako to místo má jako... Já to řeknu blbě slovensky, tak jako Pavle, nebuď naštvený, to říkám, jistá kulturná specifika. Co ti říkala, prosím tě, paní domácí? Paní domácí mi hovedla, že pokud chceme teplou vodu na pitě, tak máme rychle povedat, lebo večeri čaká gambling, jde tu mastiť mahjong o poschodě nižšie. Jsem povedal, že nevadí, že my za něm skočíme, možno si pojedeme spolu s nimi zahrať. Jo, jenže tady mastiť, hele, to je jak prostě mariáž v Čechách, jo, jako mastiť s nima mahjong znamená, no, tak představte si, kdyby prostě černoch ze Zimbabwe. Jo, pil někam na vesnici mastit mariáš, jo, tak dopadne blbě. Prostě to nemá šanci vyhrát. To ne, no. Jo, ale přesně, prostě všechny turistické skupiny odjeli. A my jsme tu prostě teďka sami, s místníma. Jo. To je ostrý tohle. Nějaké zajímavé, když jsou tady třeba čínský turisti a tak, oni docela neradi bydlejí v těch tulou, protože oni potřebují určitý komfort. Jo, koupelny a tak, tak většinou bydle jako tady v těch hotelích. A prostě tady to je stylovka, jo, jako to je. No a my teďka jdeme nahoru na kopec, aby jsme celý vlastně tady to uskupení těch několika tulů viděli ze zhora. Jo, i s tím horským panorámatem a tak. Blbý je, že tamhle už se dělají bouřky. A jestli v noci přijde bouřka, tak to bude zajímavý.
Ale tak ono to tady stojí ty stavby různý už kolik? 700 let nejstarší. Nejstarší z nich 700 let, tohle tak já nevím, 7? Ne, to je to taky starý, takže evidentně to jako přežilo pár tajfunů a tak. Takže jako snad jako ty místní kmeny vědí, co dělají. No a to, kde bydlíme, vypadá ze zhora takhle. Je vidět, jak jsou postaveni titulou a do toho obrazce. A náš je tamhle ten vlevo. Jo. Pěkný, opravdu jako nádherný místo. Hele, my tady tak sedíme, jako relaxujeme. A mně došlo, my jsme vám vlastně neřekli, kdo to vůbec staví, kdo tam bydlí a tak. Že jo, protože oni ty Tulou, tohle jsou vesnice, minority nebo etnika, kterýmu se říká Haka. Jo. Je to tak, prosím tě, co jsou ty Haka zač, ty jsi na to lepší, já jsem na to tukáme, tady to vysvětlám. Haka, nebo počínský Khoťa, jsou vlastně etnikum, které dneska žije hlavně vo Futěně, Guangxi, Jiangxi, aj v Sichuaně, ale je to náhod aj etniku čínské, které má největší populaci mimo Číny, až 80 až 120 milionů Haka v režii vo světě, což je neuvěřitelné číslo. V podstatě mnoho těch Číňanů, co žijí vo světě, jsou právě Haka. A původně jsou to pravděpodobně lidé zo severu Číny, kteří v 10. až 12. storočí putovali stále na juh a usadili se právě v těchto horských oblastiach Futienu a potom se dále rozširovali do dalších častí Číny. Hmm. Ale jestli jsem to dobře pochopil, tak oni vlastně jsou etnický Číňani. Jo. Ale mají svůj vlastní jazyk, který mu prostě nikdo jiný nerozumí. Přesně tak. Oni jsou vlastně, jako mafie. Taká mafie, no. Oni jsou taká, vlastně většina těch etnik čínských je charakterizovaná na základě nějaké geografické oblasti, kde žijí a těch tradicí, ale potom jsou výjimky, některé menšiny jsou definované na základě jejich náboženstva, například Hui, moslimy, a potom tyto jsou zase definovány na základě jejich lingvistické stránky, čiže na základě toho jazyku, jakým rozprávají. Jinak o té mafii, nebo spíš mafie, prostě to je klika, že jo, Haka prostě drží při sobě. Jo, bylo to tak, já tuším v 80. letech většina politběra byly Haka. No, přesně. Vlastně jako v 80. letech prostě Čínu řídili, jako řídila Haka. Haka byli strašně významní lidé celkově v těch dějinách historii Číny, takže častokrát se i Číňané proti ním burili a častokrát se ty Haka burili proti Číňanům a byly i dost velké střety a bitky a například i krvavé tajpínské povstanie, tak bylo z velké části právě lidí Haka. To byly Haka, kteří navíc ještě byli křesťani, takový hardcore, takový jako sektáři takový, no. Tvrdí. Jo, prostě, že udělají ten království nebeské, kolik 30 milionů lidí? Hodně. V polovině 19. století, jo, takže vedoucí, nejkrvavější občanská válka vůbec v historii lidstva. No, on ten vedoucí, co jich vedl, například si myslel, že je syn Ježíša. O tom prehlasoval. A oni se považovali, že jsou zkrátka taky vyvolení, takže si mysleli, že jsou nesmrtelní, takže on se jim hovorí, někdy je boxery, oni chodili prostě neozbrojení oproti západným armádám a ty jich potom střílali jak muchy, takže potom je to povstaně tak bylo krvavo potlačené. Jinými slovy, dneska večer se musíme chovat slušně a moc tam ty lidi, se kterými bydlíme, neštvat, aby jsme nedostali jako přes držku. S mahjongovými kockami nezbyla. Tak. Hele, jsme na večeři, na místní takové jako restaurace, diskotéce. Prosím tě, co to tady jíme? Jíme sušený bambus, potom uzený maso s klobásou, ale klobásu jsem ještě ani jednu nenašel, takže myslím, že ho tam nedali, že dali jen uzený maso a lilek. A rýžu a nějaký pivo. Rýži a nějaký místní pivo. A za náma je didžina s nula tanečníkmi. A jako je to jako na půl didžina, na půl karaoke, ne? No, asi jo, ale světla jsou hezký, no. No jinak jako, fakt jsme na vesnici prostě. Tu, romantiku večerní vesnice moc neuvidíte, protože se sem žene bouřka. Tamhle teď už začalo pršet, takže jsem akorát tak stihnul jako dosprintovat sem k baráku, kde bydlíme. No a už je to tady, hele, přišla bouřka, průtrž mračen. Dobrý slejvák. Kurně, já nemůžu stát tady. Prší to. Dobře, takže jako horská bouřka, člověk je v nejvyšším patře baráku z Vepřovic, který má jako praskliny a tak jako všechno se to tady tak nějak houpe.
Ty bláho. A tak místní jsou v pohodě, jako místní zatím nezdrhaj. Ale něco mě říká, že dneska to bude ještě jako docela dobrodružný. Jo. Ne, místní jenom uklízejí a chytají nějakou dešťovku. Takže asi jsou, ty pičo. Asi jsou zvyklí. Kůrník šopa. No. Hele, já zalezu a jdu se bát. Ty blaho, to je hustý, hele, on se ten celý barák jako klepe. No to fakt jako pracuje, to pruží prostě tady. Ty vole. Mám strach docela. Rozvod elektriky tady taky takový, to je punkovej. Má to jediný takový provozní nedostatek. Jo, jak už Pavel říkal, prostě tady je problém jako s rozvodama vody a tak, že jo, protože jak je to z vepřovic, tak prostě sem by se ta voda neměla dostat. Takže když chce člověk na záchod, tak se jako projde na druhý konec vesnice. Jsem musel počkat, než skončí bouřka. Teďka to doufám, že to najdu, ale tady po nějakých schodech, ty vole, to je kluský, já si tady hodím hubu, tak se zastavím až dole v údolí. Takže jako co je tu napsáno, ano, záchody. Pány dámy. Ty vole, ale jako je tu... Je tu někdo, není. Ale buďte rádi, že to necítí, ty vole, ty hovna tady. Buďte rádi, že to necítíte, jako tohle je hustý, jako. Ty vole. Jako se mě z toho zvedá kýbl tady, ty vole. Fuj. Tohle dává fakt jako novou definici slovu smrad. Bleh. Ale tak jo, jako prostě jsme na vesnici, no. A to jsou ještě dobrý záchody, to třeba, kdybyste byli na vesnici, co jsou jako to. Na těch severokorejských hranicích, tam je to opravdu jako, tam se chodí na kompost prostě, no, jako ekobio. Přátelé, jak můžete vidět, jsem zpátky na stanici vlaku. Potřebuju se vrátit do Xiamenu a pak ještě 3 hodiny do Chengdu. Zase, to už si myslím, že vidět nemusíte. To už znáte. Takže, díky za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo a u dalšího videa zase naviděnou.